Už od počátku lidské i zvířecí evoluce se náš mozek snaží udržet při životě. Před několika desetitisíci lety jsme tu bojovali s mamuty a teď se tu díváme na video o emocích. V tomto procesu přežití nám pomáhá jedno z nejvíce řešených témat od té doby, co se nám v podstatě zhmotilo vědomí. A to jsou emoce. Kapitola 1. Co jsou to vlastně emoce a k čemu nám jsou? Emoce nám pomáhají při rozhodování v krizových situacích a řešení problémů. Tyto procesy se bere na starost takzvaně amygdala, což je část mozku. Například, když se ve velkém ohrožení, tak amygdala spustí proces takzvaně adrenalin rush. V češtině příval adrenalinu. Dříve, když neandertálec chovil zvíře, které bylo silnější než on, tak se mu tento proces spustil. Jelikož jsme se vyvinuli natolik, že nemusíme lovit zvířata, díky bohu, tak se nám tyto procesy spouští při menším stresu, jako například máš to hodně v práci nebo ve škole. Jestli tohle mamuta neolevím, tak moje rodina chcípne. Emoce jsou vnitřní prožitky, které vyjadřují naše reakce na různé situace. Můžeme je vidět v knihách, v obrazech, nebo vlastně i ve filmech. A je tu konkrétně 6 nejzákladnějších emocí. Radost, láska, smutek, strach, hněv a nakonec překvapení. Emoce se začínají vytvářet v části mozku jménem limbický systém. Tato část je ve středu našeho mozku a jejím důležitým centrem je jak již zmíněná amygdala. Amygdala je konkrétně centrum agrese a strachu. Existuje případ člověka, který amygdalu postrádal a ničeho se nebál. Život bez amygdaly je ale velice složitý, jelikož vás nemůže nic varovat při krizových nebo stresových situacích. Když má člověk například arachnofobii a je vystaven pavoukovi v teráriu, tak se jeho srdce rozbuší, svaly se zatnou a jednoduše začne být ve stresu a nervózní. Člověk samozřejmě ví, že pavouk v teráriu nikomu nemůže ublížit, ale bohužel svým emocím nemůžeme přikazovat rozumem. Ale můžeme náš mozek naučit to, že pavouk neznamená nebezpečí tím, že se tomuto onomu strachu budeme více vystavovat. A proč se vlastně člověku rozbuší srdce, když je ve stresu? No, je to kvůli tomu, že se naše srdce a celkově naše tělo připravuje na útěk a tak posílá více krve do svalů, aby jsme byli rychlejší, silnější a mohli se rychleji rozhodovat. Je tu ale další háček. A ten spočívá v tom, že když tělo vystavujeme dalšímu stresu, tak se rychleji vyčerpá. Další příklad je, že když se vám něco nechce dělat, ale musíte to udělat, tak se při této činnosti unavíte více, než při činnosti, která se vám opravdu chce dělat. V životě se učíme emoce potlačovat, ale i když je to někdy těžké, je potřeba je umět i projevit. Je to až neuvěřitelné, jak se rychle lidstvo dokázalo vyvinout. Dokonce jsme se vyvinuli tak rychle, že náš mozek nestihl tyto pro nás už moc nepotřebné procesy odebrat. Vemte si, kdo v dnešní době dokáže ulovit 2tunového mamuta nebo utéct smečce šavlozubých tygrů. Nikdo. Kapitola 2. Co a jak napomáhá procesu tvoření emocí? Určitě jste také slyšeli o hormonech, jako je například melatonin, oxytocin či serotonin. Ale jeden z nejznámějších, nejdůležitějších a nejvíc řešených hormonů je právě dopamin. Dopamin je v podstatě hormon motivace. Když vyhráš zápas, například v boxu, tak budeš šťastný a nadšený z výhry. V mozku máme ale jenom určitou hladinku dopaminu. V noci, když spíme, tak se tato hladinka doplňuje. Je tu ale velký rozdíl mezi takzvaně levným dopaminem, který se uvolňuje při scrollování na telefonu či hraní počítačových her, a dopaminem, který se uvolňuje při nějaké vyhrané soutěži nebo když vám přijde výplata z práce. Jo, můj život má konečně smysl! Možná bych už mohl radši šetřit. Ale je tu další problém a ten spočívá v tom, že když si tuto hladinku vy potřebujete hned ráno, tak nebudete mít motivaci cokoliv dělat.
A přesně teď jsem vám popsal, jak funguje moje prokrastinace. Kdyby jsme v mozku neměli dopamin, tak z nás zbyde jen válející se tlusté a líné lidské tělo, které nic nedělá a jen prokrastinuje. A aby to nebylo jen o dopaminu, tak vám povím něco o již zmíněném serotoninu. Serotonin je hormon, který ovlivňuje, jak se cítíme. Třeba jestli jsme klidní nebo šťastní. Většina serotoninu se vyrábí ve střevech, ale část i v mozku. Serotonin nám také pomáhá mít lepší spánek, dobrou náladu a více se soustředit. Tělo serotonin vytváří z látky z jídla jménem tryptofan. Serotonin ze střev a mozku se nemůže přímo spojit, jelikož je mezi nima ochranná bariéra. A tohle by byl konec mého videa, takže děkuji za pozornost. A teď je čas na abstrakt. V mém projektu jsem se zabýval o emocích, jak se u lidí projevují a jak s nimi můžeme pracovat. Také jsem rozbíral všech 6 nejdůležitějších emocí, které máme. Jakožto výstup jsem vytvořil dotazník, karty s emocemi a video. In my project, I demonstrate emotions, how they affect people and how can we work with them. I was also wondering about 6 the most important emotions we have. For my output, I made a questionnaire, card with emotions and the video. Toto jsou má klíčová slova. A nakonec mé zdroje. To bylo tak dobrý video, ale já to prostě nedám. Čisto, že nevím, co říkat, protože mě to už opravdu frustruje. Konec. A nestojíš uprostřed. Tyto procesy v mozku si bere část mozku do prdu. Agrese a strachu. Existuje Ne. Určitě jste také slyšeli o výpadku paměti. Ale můžeme náš mozek naučit Ničemu. Náš mozek nemůže naučit ničemu a tohle je důkaz.